Ahoj, tady je Rajneesh, vás srdečně zdravím a vítám vás v Milosti. A Milost je nový pořad, ve kterém se podíváme na to, jaké by to bylo, kdybyste podpořili sebe jako malé a tím přiznali i to, že je třeba někdy pečovat i o ty druhé. A něco v tom smyslu, když ty jako velký podpoříš sebe jako malého, tak proč by to nešlo udělat i pro druhé? No a dneska nám to ty karty tak nějak ukážou. Já jsem se tady na pomoc vzal tarot pana Rohlíčka. Zamíchám si ho tady, taky tady mám kafíčko. Takový pěkný kafíčko. Varničku od McCafe, no product placement, no. Já jsem nebyl, přátelé, tak dlouho v McDonald's a a mám tady hned McCafe, vůbec nevím, jak se mi dostal domů. Někdo mi ho asi přivez. Možná to je pro někoho zpráva, že v klidu si tam může jít udělat oslavu. Možná na tím někdo přemýšlel. A jenom si říkal, znáte to, ty moralistický úly pohledu. Tohle můžeš, tohle nemůžeš, tohle se hodí, tohle se nehodí. Milost i takovým myšlenkám. Milost sám sobě, podpořím sebe jako malého. Jo, cítím to, chci si tam udělat malou oslavu, tak si tam jdu koupit smrzku. Hranolky, hamburger a mám malou oslavu. A i mi to chodí, jakože, to je zajímavé, že mě to u toho zastavilo, i mi tam chodí, že jako klidně si můžu udělat oslavu sám pro sebe. Já nevím, jak vy, já jsem moc zas takových oslav narozenin v svém životě neměl. Jednu mi udělali přátelé v Oslovicích, to jo, připravili mi i překvapení, jsem ráno dojil kozy. Asi 2 hodiny, že jich bylo hodně. A pak jsem vylez z té stáje a na dvoře na mě čekali s dortem. No, ale tak to není ten případ. Takže případ by byl, kdybyste chtěli slavit narozeniny a neměli s kým. Já jsem měl nějaký období, říkám, to jo, všichni slaví, protože všichni mají nějaký oslavy, já nemám ani koho pozvat na tu oslavu. A dokonce si pamatuju, jak v Maďarsku jsem chtěl oslavu narození, na nikdo nepřišel. A to mě poučilo, přátelé, v tom, že v prvé řadě si jdu udělat oslavu sám pro sebe. Ano. A jestli někdo přijde, tak je to jako bonus navíc. Takže zase se vrátím k tomu McDonaldovi. Klidně půjdu do McDonalda na McFlurry, nebo jak se tam zmrzlina jmenuje. Klidně. A klidně si udělám zmrzlinovou oslavu. Klidně. Tak. Asi, že jsou ty Vánoce za rohem. Tak. Tak se mi vybavuje McDonald, asi mají dobře postavenou reklamní kampaň. Jako Coca-Cola. jak to je? U McDonaldu to bude něco na způsob, že se tam můžete sejít s přáteli, nebo tak to bejvalo, ne? Nějaká, já si pamatuju takovou jednu starou reklamu. Když jsem byl malej, zajímavý, tak já jsem často zpíval jako si reklamy pro sebe. Jako třeba něco o té lišce, jak zná tu radu od stavebního spoření, nebo Ultra Hair Barbie, nebo vyplňte si jakoukoliv jinou. Jo, nejlepší Ultra Hair Barbie. Jak to tam je? Na česej na nezgel, aby každý záviděl. Barbie i přítelken. No tak tak. No a teď, když si tady zpívám s váma reklamu na Barbie, tak mi chodí, že nejlepší způsob, jak podpořit sebe jako malého, je si dát svolení, jako být sám sebou a zpívat si klidně hloupou reklamu, když mě to baví, jako, když mi to dělá radost, tak proč ne, jako, si pamatuju, jak mě můj bratr moralizoval. Co si zpíváš tu reklamu? No a co? No a co, jako? No. No a bratr pak o mně psal články do školního časopisu a dělal si ze mě srandičky.
do mýho školního časopisu. Takže já jsem byl velmi tolerantní šéfredaktor. Tak ježiš, Radžníši, čas utíká. Vykládej, vykládej, co tady povídáš o svém životě. Tak, já si tady vytáhnu 5 karet na stůl, pak vám je ukážu. Tak, abych to nezdržoval. První karta. 9 holí. A v normální pozici. 2, 10 mincí v obrácené pozici. 3, svět v normální pozici. 4, 8. Pentaklu v normální pozici a hned si tam hodíme i tu 5. V obrácené pozici královna kalichů. Tak, máme to tam a pojďme se na to podívat. Jak podpoříš malé? No, zajímavé je, že ta 9 holí ukazuje na to, že podpořím malé tím, že z toho odejdu, že tam už nebudu. Protože to malé dělá, že je velké. A tím, že já podpořím sám sebe a odejdu, a najdu nějaké jednoduché řešení, jak vyklouznu z té hry, tak to velké už nebude moc dál předstírat, že je velké a spadne a bude malé. Čím přispěješ do kruhu společnosti, nám ukazuje 10 mincí obráceně. No a mě tam chodí, a je to vůbec teď potřeba? Je teď vůbec potřeba přispívat něčím do společnosti? Něco jako, je to teď tvůj úkol? Já se na to ještě ladím. Já tam vidím prostě teď tu věž obráceně, která není ještě na zhroucení, která je o nějakém bohatství nahromaděném. A mně přijde, že pokud něčemu přispět, tak rozhodně ne tam, co je jako hodně viditelné. A ještě ne viditelně. Dává vám to smysl? Jako ne tomu, co je očividný, jakože všichni budou dávat dárky, že jo, do dětských domovů o Vánocích a oni budou po novém roce vyhazovat plyšáky, protože jich bude ve sklepě 100 krabic. Tak co není tak zjevné, co potřebuje vaši pozornost, vaši pomoc? Tak spíš tam a ještě mi chodí dlouhodobě a ještě mi chodí skromně, tudíž jako bez toho, že bych o tom musel mluvit. Prezentovat to. Ty tady teď táhnou květy mýho stromu bohatství, jakože co je to pravé bohatství vlastně? Co můžeš udělat pro druhé? Nám ukazuje karta světa. A co můžeš udělat pro druhé? No a je to zase o tom zakončení. Co můžu zakončit? Můžu pomoct někomu něco zakončit. Nemusí to být vždycky o tom, že někomu něco pomůžu začít. Jako rozjet penzion, rozjet cukránu. Ale co když ta pomoc teď bude v tom, že tak jo, já ti pomůžu přijít. Já ti přijdu pomoct vyklidit ty prostory, aby se mohl uvolnit pro toho dalšího nájemce. Pomůžu ti přestěhovat se do nového bytu, pomůžu ti zavřít tady tu pobočku, to zvládnem. Něco v tom duchu. Jako něco pomoct někomu, co už jako končí, co se zavírá. Koho nebo co můžeš podpořit? To je zajímavý, mě tam chodí prostě vy sami sebe. Takže já bych si tady spíš kladl dneska otázku, co ve svém životě můžu zakončit, kde podporuju druhé a neměl bych už, co potřebuju zabalit a uložit do sklepa. No a jak to můžu udělat? Nám ukazuje královna kalichů obráceně. Vhled už jsi udělal, už to víš, jako co je potřeba. Jak? Nesentimentálně. Tak jo, už jsem slzu uronil a jdu na to. To je ta největší milost.
No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.